Takže já vzhledem, že dneska si tady zahrajeme starší verzi Minecraftu, kde jsem si nastavil svět, kde, jak vidíte, není tady řeka, chybí tady řeka. Ten preset toho světa si můžete zahrát taky, dokonce i sít vám řeknu. A já si myslím, že nemusíme zdržovat. Vtíme si první nástroje. Kraftíme to samozřejmě krumpáč. Tak máme 40 kamene a jdeme si vykraftit kamenný nástroj, protože to je základ každého Minecraft světa. Bez kamenných nástrojů by nikdo nedohrál Minecraft. Sadím se. Já speedrunneři. Já to jsem položil blbě, ale tak to nevadí. Jo, ono si tady těch starých verzích se tady vyhadíš věci tím, že prostě s nima kraftíš a potom dokraftíš. V nový verzích se tě uloží do inventáře. Jsem si vykraftil pec, protože tamhle vidím prasata, za chvilku zabiju a upeču si je. Takže a taky chci prozkoumat tady ten mesa biome, který tady se otevírá před náma. Tady ty skály, tam si postavím nějakou bejsku někdy, tyjo. Přesně tady ty sugarcany. Tak dáme pobít ty prasata. Ne, tyčky z toho nepadají. Fakt nic. No nic, tak se aspoň jdeme vypít to maso. Co to je tohle, kámo? Kdo Minecraft, co tady stavíš? To dřevo potřebuji. Viděl bych to, že v tady tom díle si postavím baráček, přežiju první noc sice bez postele, ale v příštím díle bych chtěl získat tu postel. Hlavně. Kámo, hned ten první ničím tady. Tady ten černoch. Dobrý, jsem dostal achievement Getting Wood, když jsem dřevo těžil už poprvý. No tak teď to není poprvý, teď to je už po druhý. No nevím, tady to je nějaký bublí. A proč to padá dolů, to dřevo? To ne. Tady je horší problém s stromů velkých. To jsou třeba nejlepší stromy v Minecraftu, ale ono vždycky tak půlka dřeva spadne dolů prostě. Takže tak, mám všechno dřevo. A už vypadá, že bude zapadat slunce. Tak si tady postavím nějaký baráček třeba. A nejdřív musím najít můj pec, protože to má všechno maso. Let's go, našel jsem jí, kámo, trvalo to dlouho. A máme tady moje maso. 8 masa, to je dost. Jo, se, ale ještě se nedohýlu, protože to... A nebude to jíst. Ok, tak já vidím barák tady někde. Tady někde na tady těch planinách pouštních. Tady poslední barák. OK lidi, takže je ráno. Já už jsem si tady dostal barák, natěžil jsem nějaký bloky, zabíjel jsem hodně mobů a vysloužil jsem si tady 2 vlny mezi tím. A tamhle v dálce jsem spatřil, že tam je pyramida, takže se tam půjdeme hned podívat. OK, jsme u pyramidy. Já se jenom podívám, co tady není moc mobů. Jako mezi tím, co se tady budu craftit, tak se tady spawne 3 prdele, kámo. Tady musím vykraftit nový krumpáč, víte, já jsem si ho zničil při kopání sandstone. Jsem získal strašně moc těch advancementů. Každopádně za chvilku půjdu dolů. Tak. Tady si udělat nějaký schody. Protože proč ne, že? Aby jsem tady mohl chodit i víckrát. Ale uhlí.
Co takhle zastavím sklem, aby jsem se ho všechno vyplýtval. Jsem neměl žádný. Mi to neplýtvalo místo v inventáři, jsem myslel. Ten Barrier Plate. Takový moc dobrý loot, zatím ne. OK, tady to asi nejlepší Česka. Teda můžu tady být ještě diamanty, jo, ale nic moc tady není. Ještě jsem mnou TNTčka, protože ty se hodí prostě. Proč ne? OK, tak a... Další strašidelný zvuk. GG. A tamhle vesnice. Let's go, tak tam jdeme. Ok, už mě tady vítají všichni vesničani, já si tady vezmu brambory. To je, proč to jsou všichni knihovníci, kámo. Šéfové jsou sami knihovníci. Ok, tady je farmář. A tady není nic. Kámo, tady nejsou žádný čestky. Co to je? To je prostě stará verze, kámo. Tady nejsou čestky. A 11, to máš drahý. Co máš? Dobrý. Oh, let's go, kovárna, let's go. Let's go, máme kovárnu. Ty pece asi ničit nebudu. Ok, mám tady nějaký věci. Myslím, že tady ty vesnice bychom mohli ukončit naše video dnešní. Samozřejmě slibuju za 5 lajků další video. Teda to udělám i bez těch 5 lajků, jo, samozřejmě rád, ale já to natočím jakoby pár minut potom, co dotočím tady to. Ale víte, prostě dejte like. A pokud nemáte odběr, tak dejte taky odběr. Prosím, moc mi to pomůže. No, tak se uvidíme příště, tak čau.